Ahoj, děti. Strana 15 je zakončena pátým cvičením, což je slovní úloha, kterou vy zvládnete samostatně. Přerušte video. Výborně, a nyní si porovnáme řešení. Tak jak jste postupovali? Nejdříve jste četli. Nejdříve zadání cvičení, potom zadání slovní úlohy. Přečti. Graficky znázorní a úlohu vyřeš. Petr utratil za dárek mamince 100 korun. Jeho sestra Anetka koupila dárek o 10 korun levnější. Kolik korun stál Anetčin dárek? Měli jste v ruce pravítko. A potrhli jste co? Otázku kolik korun stál a dárek. Výborně. No a dál jste se pustili do doplňování zápisu. Takže Petr utratil dárek mamince, ale tady za dárek 100 korun je ta informace. Takže 100 a jednotky tam musí být tentokrát určitě. 100 korun. Tak, jeho sestra Anetka koupila o 10 korun levnější. Ha, levnější, to je méně nebo více? Méně. No, o 10 korun. No a slovo méně se mi sem nevejde, ale napsat ho se musím. Méně, no on tady je ještě dál místo. Tak, znázornění. Tak. Peru si pravítko, ale moc brzo, takže 100. Ten Petr. Ptáhneme. Tak. A Anetka o 10 méně, takže jenom takhle sem. Tady. No, a vy už samozřejmě víte, kolik to je. Ale musíme zapsat ještě. Příklad, takže o 10 méně znamená očítat, 100 jednotky tam psát nebudu, to bych se sem nevešel. Mínus 10 rovná se, vy už to možná máte napsáno, 90 ne, určitě to máte napsáno, teď jste to dělali předtím samostatně. Tak, vracím se k otázce, kolik korun stál Anečin dárek. Anetčin dárek stál 90 korun. Tak na začátku odpovědi, velké písmeno a tady je také jméno, takže to je dvojí důvod. A net měkké i počel, měkká souhláska. A net háček, tečka. Dárek, nezapomenu na čárku, dárek, dárek, stál, zase čárka tam bude, dlouhé a stál 90 korun. háček. Na co nezapomenu, na tečku. No a teď to porovnám ještě s dalším řešením. Stejně, stejně tady taky nechali jednotky pryč a to je taky správně a nejčít dáry stále 90 korun výborně. No a tadyhle trošku přidali těch 10 korun z názornění, jinak to máme podobné. Fajn, no a vy? Já si myslím, že to máte taky tak.